Ale pane, vy nikam nechoďte, vy mě řeknete, jak to. Teďka bokem, on nás vyfotí a hned mě řeknete. Ještě jednu tady fotečku. Já jsem teďka dostal jsem tady pokyn, tady vyfotí takhle hezky na mobil, pardon. Tak hezky. Aničku se krásně vzdívá, vy taky. Snad si vyberete. Děkujeme. Tak já, teďka, já vás teďka využiju, začnu první u toho náměstka. Dobrý den. Dobrý den. Pane náměstku, hejtmana Olomouckého kraje, abych to nespomenul, Jihomoravského kraje. Takže jak vidíte tady setkání dneska v tomto Bačově? Je krásné, že setkání Hanáku je vždycky krásné. My jsme totiž ve Velké Bystřici, kde já žiju a pracuju, nebo pracoval jsem v komunální samosprávě. My jsme tu tradici setkání Hanáku tam založili před dlouhými, dlouhými roky. 12 lety. Před 12 lety, děkuju. Takže jsem velmi rád, že to žije, že to pokračuje. No a samozřejmě panu starostovi, městu Tovačov a Hanáckému folklornímu spolku bych chtěl moc pokračovat, poděkovat za to, že se o to postarali, že tomu věnovali spoustu píle. Je to tady vidět. No já teďka odečuju tu kameru teďka na toho starostu. Haničko, neurazíš se, prosím tě, neurazíš se. Za chvilku budeš vykládat tady ty. Pane starosto, 700 roků města Tovačov. Co vůbec bylo připravené na, na tento rok, na té slavnosti? Tak ta akce byla připravována dlouhodobě, protože věděli jsme, že musíme tu akci zabezpečit. Věděli jsme, že ten covid nás tím trošičku zacloume, takže ty opatření nám to trošičku zhoršily, ale nenechali jsme se odradit. Máme tři akce, páteční sobotní program proběhl o víkendu, dneska na svátek svatého Václava gradovalo setkání Hanáku a ještě pokračujeme v hodování nebo oslavách výročí bitvou 1866, kterou zakončíme teďka v sobotu. Pane starosto, takové si dovolíte, ještě já vás trošku budu terorizovat v tom vytávání. Kolik máte obyvatel? 2500 obyvatel necelých, takže jsme menší město. No a to město bylo tak důležité, aby bylo město? V té historii to město hrálo významnou roli, dokonce si můžu troufnout říct, že dokonce roli větší než dneska Olomouc. V průběhu času se to změnilo a Tovačov zůstal jenom menším městem. Takovým menším městečkem, ale hodně šikovným. Tady kultura žije. Já tady pozoruju, je tady skutečně, je to vidět na každém rožku, vy se snažíte. I to město samozřejmě má snahu podporovat a nejsou to jenom Hanáci, jsou to i ostatní spolky. Na těch tradicích si tady zakládáme. Kolik tady máte takových spolků, organizací? Těch spolků, ať jsou to sportovní nebo co propagují město, kulturní, takže mám nějakých 12-15 určitě. Od hasičů, kteří dneska nám pomáhali zajišťovat ten průběh toho průvodu, přes zámecký spolek, který dělá kulturu na zámku, Hanácký soubor Hatě, takže je jich hodně a všichni se snaží o propagaci města. Jak těžké je udržet v kondici takový zámek? Jak těžké je udržet zámek? Je to zátěž pro město Tovačov, nicméně je to dominanta, na které si taky zakládáme. Jsou různé dotační tituly, kde si pomáháme, Olomoucký kraj nám v tom pomáhá, takže určitě je to složité, ale ne nemožné. Já teďka dám takovou otázku, pane starosto, město Bzenec teďka zažívá, referendum bude zažívat v tom, že město chce prodat nějakému podnikatelovi zámek, který patří městu. Jaký máte na to názor vy? Ono říká, tam jsou peníze v tom Bzenci, tam je to vinařské město, že? A oni teďka to jsou ještě podhodnotit, oni to chcou skutečně vzniklo referendum. Jak by se zachoval starosta Tovačova, kdyby byl starostou Bzence? My jsme v minulosti bojovali o to, aby jsme zámek dostali do vlastnictví města Tovačova, to se podařilo. Od roku 1994 sepsali jsme knihu, kterou jsme pokřtili teďka v sobotu. Je tam popis těch starostů, kastelánů a všech těch firm, které se podílely na obnově zámku. A já jako starosta určitě bych nechtěl, aby zámek přišel někomu vlastníkovi, protože si myslím, že ty města se o to umí starat lépe. Přesně tak. Takže teďka jsme ukázali Bzenčani, teďka to počúvajte. Podívejte se zítra na to. Takže já vám děkuji, pane starosto, a teďka tady mám Haničku. Haniška, to je nejlepší, ty na to čekala a úplně tady prešlapuje a čekala na to. Haničko, takže ty už máš zkušenosti tady v organizování. Vzpomeneš si na první ročník?
První ročník si vzpomínám. No to si dám ještě ty ruky, první ročník. První ročník si vzpomínám, před 12 lety ve Velké Bystřici. Úžasná akce a zrodila se prostě krásná tradice setkávání lidí, kteří mají rádi lidovou kulturu, folklor, tanec, zpěv, dobré víno, dobré jídlo a prostě se potkáváme a máme se rádi. No a ta myšlenka byla první, že to uděláte u vás a pak to budete dělat furt u vás, nebo to budeme pokračovat. Myšlenka byla taková, že budeme putovat po jednotlivých okresech Olomouckého kraje, takže jsme byli v podstatě všude, v Olomouckém kraji, v Olomouci, v Prostějově, v Zábřehu, v Přerově. Napovídejte mi, pánové, kde to ještě bylo. Tovačově dvakrát, jediné město, které má tu výsadu, že jsme se vrátili. Já vám teďka skočím do reči, Aničko, a to takový Šumperk. V Šumperku tam jsme kultura, nebyli, tam to žije ale také. Byli jsme v Zábřehu, takže jsme splnili jakousi povinnost. Ono jakoby marketingově zabezpečit takovou akci daleko od domova je takové trošku pro nás složitější. Ale všechno se dá řešit. No a dá se na tom, jako dá se dotačně, nebo je možnost, aby pomohlo? Dá se dotačně, město, nebo oni samozřejmě nám velmi pomáhá Olomoucký kraj a při letošním ročníku město Tovačov. Já také jsem organizátor, vždycky mám problém jako zajistit, a to je důležité, když vám někdo pomůže, tak to jde potom udělat, že? A všechno jde udělat. Je to radost. Takže budeme pokračovat a příští rok, kde to bude? Příští rok ještě nevíme, ale v časti dáme vědět, Aničko. Dobře, tak Aničko, děkuju. Děkuju vám. Přátelé, děkuju. Na městku děkuju také. Jste šikovní. Pozdravujte strážnici. Jasné. Pozdravujte strážnici, to rodné Slovácko. To je jasné, zamykám dveře, odcházím, než slunko vyjde jasné. Daleko budu, přátelé, jdu na Slovácko krásné. Děkuju, to bylo pěkné.